dalšího videa a dneska to bude, že se dáme vstup do císařské legie. Počkal. Hej, stůjčení, Magore. Jo, dělej, co mi chci říct. No, honem, honem, honem. Zvládnu všechno, co mi... Jasně, uložíš, to je jednoduché. Co mi můžeš říct o hře? Makej, makej, makej. To tam mám jít bez pomoci. Ale nějak si spadlo sebevědomí. Ne, mi nikdy nespadne sebevědomí. Já totiž jsem natolik sebevědomý, že tebe bych klidně zabil tady především. I bych skolil tyhle ty všechny vojáky. Vole, tak se na to knižky. Spel to... to jsou zase nějaký pouzla, tak já nechci. Tak jo, lidičky, teďka půjdeme vyčistit nějakou pevnost Hradgor, já nevím, jak se to vyslovuje. A doufám, že je to někdo blízko. Prosím, prosím, ať to... Kurva! Tak jo. Takže já to tady střihnu a sejdeme se na místě. Tak což lidičky, jsem teda zpátky a... počkat. Mám tady být kurva. Hajzle. Já jsem se tady kurva. Cipni. Jo, na jednu ránu, easy, všechno easy tady. A sejmu všechny tady naraz. To. Dobré já, teď sejmu tady to. Hele, schválně, že já sejmu na jednu ránu. Tak ne, no, tak na druhou. Tak ne, na třetí. Tentokrát to bude poslední. Kurva, tam bez vrc nezvá. A teď se lidičky čumí. Jako sejmu. Ono sejmul někdo za mě. Ty vole, to zase vyhajdu. Tamhle odpět. Nejspíš nevím. Ty hajzle, vole, teď mě kropl ze zhora. Haha. Jo, jo, na mě nikdo nemá. Ožlaď bych, že si mě. Dělej, klikni si, teď. To si děláš prdel. Do ksichtu. Přímo. Tak jo, a teď si vylepšíme... jo, zdraví. A dáme... jo, lukostřelba. Kurňa! Tak mě šetříme body. Na luk. Kam teďka máme, kam teďka vůbec máme. Vstup do vyčistí hra... vyčistí, no jo, už na tom dělám. Schválně, půjdu tady dovnitř. Tak dělej. Ježiši, máme. To čumíš jak chleba stáští. Ha! Ajzle, jak ani se směneš mi, co? Zmrdy. Já i tady se nahoru. Ty vole, nebyl to nahoru ten, kterýho jsem zabil před několika sekundama. Mně to nějak přijde. Ježiši mar... hej, tak to má kůl zbroj. Kurně, ale do času ne. Nahorou.
Jo, přímo rože. O, propíchla je skoro z nás krosu. Tak toho teda musel hodně bolet. Jo, on má tuhle tu zbroj. No, roku nechci. Tu si vem, to já nechci. Teda tu si ne. Teďka budu zase muset jít zase určitě dolů, jo. Přímo hečku. Jo, ježiši, další. To si děláš prdel, ne? Tak jo, schválně lidičí, že to bude zase ten samej, který stál zase přede mnou. Ježiši Maria, to snad není ani možný. A jízle, musím si bude tady toho zmrda přede mnou, vole. Pížím se, střílím. A, tak to se mě. Patná, hele, šperháky, to se vždycky hodí. Aha, nestihl si ani seknout, co? Hajzlo jeden. Co tady mrknu, jestli tady není nějaký chlápek? Člověk nikdy neví. Ty vole, tady mají vězení jako kráva a nikdo tady není, jo? To je teda fakt něco, teda. Truhla ukáž. Letvar zuřivost. Jo, to se hodí. Ale počá to má nějaký vylepšení. Zvýší výdrž o 30 o rok. Stream. Tak. Teď si zase tady chvilku počkáme. Nespíš. Tak jo lidičky. Tohle tady bylo video trochu bez kecání. Protože jsem sotva po paraldech, takže jsem se trochu šetřil. A jinak pro ty všechny, co mi dávali odběr, všechny zdravím. Zkoukněte tohleto video, jak ho hnedka vložím. Řekněte kamarádům, ještě jejich kamarádům a jejich kamarádům a tak dále. Aby mi dali odběr, nebo jestli nechcou, tak nemusí. A kdyby se chtěli přesvědčit, jestli jsem. Sám o sobě netvrdím, že jsem nějaký mistr, ale jestli mám dobrý videa, tak až se kouknou a jestli se jim to bude líbit, což tohle nevím, jestli se jim bude líbit, že to je trochu bez kecání, ať se podívají na předchozí videa, tam jsem kecal prostě, většina z toho nedávala smysl, ale to je jedno, takže, to bych měl řekl. Tak vzduch lidičky, nezapomeňte říct svým kamarádům, aby mi dali odběr a tak dále. A především mi můžete dát like. Tak vzdůř lidičky.